Hezkou neděli, přátelé. Hezkou neděli, teda pro mě ne volnou, protože já jdu odpoledne opět do práce, ale vy zcela určitě si užíváte víkendového volníčka. Tak já si ho chci teďkon užít taky. Nicméně, než rozjedu denní vlog, jo, před tou prací, před to, co to mám vlastně dneska, no nějakou linku mám, to se dozvíme. Před tou prací by vám chtěla, a už jenom tady v rámci toho, že se to tady zakuřuju, jo, sdělit story ze včerejší linky 7, respektive při poslední jízdě na lince 7, když jsem zatahovala do ústřední dílen. Abych vám tu neděli taky trošku pokazila, jo. Já ji teda měla pokaženou už od včerejška, protože jako pořád jsem cítila ten smrad. Pane bože, to byl smrad. Musím to zakuřovat. Normálně se mi z toho ještě teď zvedá kufr. Takže o co se jednalo? Zatahuju s Lenkou 7 v 11:30 do ústřední dílen ve Strašnický, ten na Strašnický, jak je metro, tak nastoupila partička bezdomovců a měli tam vozíčkáře a s doprovodem, jo? Jeden ten bezdomovec ho tlačil. No a postupně tohle ta partička jako vystoupila, jo, ve Strašnicích, tam jak je limuska a tohleto, a tyhle ty dva jeli dál. A já se říkám, ježišmarja, proč nevystoupili všechny, jo, tak to nebyla jako celá grupa tohleto. No a když jsem přijela do depa Hostivař, jo, když jsem přijela do depa Hostivař, tak mě to nedalo. A šla jsem se tam zeptat, kam vlastně jedou. A ten jeden, jako byli opilí. Oba dva byli opilí, jo. A ten jeden říkal, že jedou do ústřední dílen. A já si jim říkám, jako já vás do ústředních dílen víc nemůžu, protože tam není uspůsobená zastávka na to, abyste výjížděli s vozíkem. Jo? Protože jak je to v tom oblouku, tak ty KTčka, že jo, tam se nedá ani vyklopit plošina, aby to šlo prostě do toho, jo, na ten chodník. To je daleko od toho. Jo, a je to nebezpečný. No a řekla jsem jim, že je můžu maximálně svíst do zastávky na Homoly. Do zastávky na Homoly, protože jsem tam jednou nakládala elektrický vozík. A vím, že to tam jde, protože ta zastávka je nová, že jo, ta je uspůsobená prostě na to, na nástup a výstup vozíčkářů. No oni jako, že jo. A já se říkám, ježišmarja, ty jo, jako oba dva opilí, jak ten na tom vozejku, tak ten prostě jeho doprovod. Já říkám, to prostě tam vysadím a ať si tam řešejí, co chtějí, jo. Protože tam jde samozřejmě sjet, je tam nájezdová plocha z toho od sloupku dolů a na přechod a dá se tam prostě přejet přes přechod. Tak tam teda přijdu, potom na Homoly, protože oni se neměli k výstupu sami, že jo. Říká, tak jste tady na Homoly, tady se vystupte, jo. A já jsem furt myslela, že prostě jedou nahoru někam tam do té ubytovny, jo. A oni teda jako vystoupili, teda jako snažili se vystupovat, jo, tak než se tam pobalili prostě těch 50 tašek a tohle toto, tak ten, co měl tu deku na sobě, jo, tak cíp té deky se zašprajcoval za sedačku. A on jako vytahoval s tím vozejkem ven, tak ta deka, jo, se z něj sesunula. A teď se mi naskytla hrůzná podívaná. Ten člověk na tom vozejku byl od pasu dolů nahej, ale ze vším všady nahej. Normálně tam seděl nahej, jo, a měl nohu upajcnutou nad kolenem, takže bez nohy navíc ještě. Já jsem normálně polilo mě úplný pot, jo, protože co teďkon jako s tím člověkem tady na té zastávce, jako a navíc ještě venku mrzlo, jo. Tak já jsem říkal, prosím vás pěkně, dávejte tady pozor na sebe a já někoho zavolám, protože jako tohleto není možný, jo, aby vy jste jako někam v takovém stavu cestovali dál. Takže jako samozřejmě oni tam počkali, já jsem vzala vysílačku a volala jsem policii, jo, teda přes dispečink městskou policii, jo.
No a nahoru jsem přejižděla, ještě jsem odmykala zadní kabinu, potom v ústředních dílnách, tak ačkoliv se mi to nestává moc často, tak jsem mi normálně zvedl kufr a utekla jsem tam do křoví a hodila jsem tam rouru. Ten smrad, co byl v té tramvaji, to bylo něco neskutečného. Něco neskutečného. Tak jsem to tam chvilku nechala otevřený dveře, za mnou naštěstí nic nezatahovalo, jo? A teprve po chvíli jsem normálně zatáhla do toho, tak se omlouvám depáku, my si tam teda jako něco ještě cítili, jo? To, jako to. Hele, jako tohle to už mě začíná fakticky normálně točit, jo? To je každý den něco, jo? Kor, teď, když jsou tyhle ty zimy, jo? Tak oni samozřejmě se vozejí, zase se vozejí, že jo? Teď se zase víc ochladilo a tohle. To je, předevčírem to byly nadávky, včera to byly nadávky, proti tomu jsem imunní, jo, proti nadávkám, jo, že jako vysazují někde. Ale tohleto je fakticky normálně už přes čáru. Jo. Zajímavý bylo, když jsem pak jel zpátky, tak jsem ještě viděla, že oni tam furt stáli na té zastávce, takže městská policie si dávala asi patrně na čas. Hele, já apeluju na všechny, a hlavně na zákonodárce, aby s tímhletím konečně začali něco dělat. Jo? Aby posílili normálně nějaký finanční prostředky na to, jako na pomoc těmhletím lidem bez domova, protože ne všichni se dostali do takových problémů třeba svojí vlastní vinou. Už jenom díky nějakým gaunerským exekucím a takovým zabavování majetku a tohleto. Já vím, že prostě teď mě namítáte, jako ty lidi si za to můžou sami. Já s tím nesouhlasím. Nesouhlasím. A v každém případě, když se tamhle pomáhá jako nějakou podporou ve válečných zónách jako lidem, tak by prvním lidem, který jsou, tak by se mělo pomoct občanům České republiky. Ať už jsou jakýkoliv. Hele, za první republiky existovalo domovský práva obcí. Jo? Byly obecní pastoušky, chudobince, že jo? A jako obec prostě financovala podporu těm lidem, kteří prostě přišli třeba o majetek. To bylo za první republiky. No. Teď se to řešilo před x lety, že jo, jako tím, že by se mělo udělat nějaké sociální bydlení, jako pro tyhle ty lidi. No a to zákonem neprošlo. A to bylo ještě před konfliktem na Ukrajině. Zákonem neprošlo, že by to zasáhlo moc lidí. No, na těm politikům se to nelíbilo, že by to zasáhlo, že museli řešit moc lidí. Jo? O x let později jako řešejí tamhle to, že jo, pomoc válkou zasažených zemí. Hele, jako dobrý, fajn. Já jsem přispěla taky na ty lidi, jo? Taky, v každém případě, jo. Ale tohle to by mělo být na prvním místě, protože tohle to už mě fakticky štve. Tohle to už je fakticky štve. A policie? Ta nikde není. Já za poslední měsíce, x, možná i léta, jsem neviděla normálně někde na nočních žádný policejní hlídky a jako to, jo. Já vím, že je policajtů málo. Ale koho to zajímá? Mě? Já tam pak řeším takovýhle věci. A kdybych tu policii nezavolal a ty lidi tam třeba zmrzli nebo se jim něco stalo, tak by to bylo ještě na mě. Jo? Hele, teď máme novýho prezidenta, generála, pomáhá ta chránit. Já si myslím, že jako ten by tomu mohl být nějakým způsobem nápomocný. A hlavně nová vláda, až bude zvolená. Tohle by měla být priorita, aby se tady prostě s tímhletím něco začalo dělat. Jo? A hlavně prostě s nějakou větší sociální pomocí, protože tyhle ty neziskové organizace, Člověk v tísni, já nevím, co všechno to je. Tady se hlavně jako, že se bude řešit jako nějaký traláci a nějakých 50 milionů pohlaví, takovýhle blbosti. Jo? Ale taková nezávažná věc, prostě ta jde jako nějakým způsobem jako stranou. A to mě vadí. Z toho fajfka zasla. No to bylo fakticky jako, dlouho se mi nestalo. Dlouho se mi nestalo, abych hodila rouru. Dlouho se mi nestalo. A tohle, co jsem viděla, tak jsem hodila rouru. Ani nemám hlad dneska. Ani nemám hlad. Dám si pár fajek. A i tohleto kafe. A půjdu makat. Hele! Jestli se vám trošku zkazila den, tak YouTube kanál Jirka Broky není jenom o takovýchhle věcech. Jako o nějaký chychychy, kakaka a dáme si tlačenku. Jo? Ale i o takových závažných věcech. A hlavně, který mě nějakým způsobem šmrcli můj nějaký životní okruh. A včera fakticky už to už bylo přes čáru. Tak. Chci mít teď konečně na pár hodin klid a vypravuju se na odpolední linku. No,
zaplať pánbu, že ji dneska nemám dlouho a zítra mám volno. No, uvidíme se v té tramvaje. Budu se muset dát asi nějakou, jenom něco lehčího, protože fakticky nemám chuť na žádný maso, na žádný prostě jako špekvursty, žádný prostě jako tlačby nějakýho. Protože furt cítím ten pušmuš, furt cítím ten pušmuš. A to jsme v roce 2023. Jo. Vysvětlíte mi to? Jo? No, tak fajn. Přemýšlejte. Denní vlog. Mám linku 19, jaká to změna? A lídlařský kafe neměli. To jsem teda zvědavá, co budu dělat. Sakra. Jsou dobře štiplavý, hele. Ty mě protáhnou. Dobrý. Pikantně. Co si dám? Jo. Dokud lidi můžu takovouhle stravu. Ale ne na furt. Jako neskoušejte to na mě, vegani. Neskoušejte to na mě. Jako hele, to znám ty firmy, jo. Jako pochválej brejle, jo, a potom. No a ještě musíš přejít na živočišnou stravu a bude z tebe mladice. Vůbec nemám zájem, aby ze mě byla mladice. Neskoušejte na mě takovýhle tricksle. Jinak vás pošlu do zádel moc. Uvám přítě. No. Dejte si řepičku. Je výborný. A vyřešeno, hele. Akorát mě to člověče jako nechtělo načepovat přímo do toho hrníčku, jo. No, že to jako prostě jako neregistruje, tak asi to mají spočítaný, že chtějí prostě prodat ty papírový ty kelíčky. Ale to je úplně jedno, jsem to přelila. No, vyřešeno, kafe je. Díky Kaufmacu. Jo, a babička Uvalská, tedy moje máma. Dělala bábovku. Patnáctkaček stojí to kafe z toho automatu. To je lacinější než u nás ve vozovně, hele. Stojí 17. Ale přitom je dobrý, jo. Čerstvě namletý. No jo. Tak to si hned člověk zlepší náladu. Já jsem to potom včeričku fakticky měl jako nahnutý. Dneska já musím poplet. Teď tady jede desítka. A tady v jízdním řádu píšou. Po odjezdu linky 10 využijte pro manipulaci s jezdovou kolej vnitřní a střední smyčky. No, tak tam musíme teď jet. Neboť a jelikož se tady držej přestávky a my bychom se sem nevešli, protože za mnou za chviličku bude stát 19 další, takže já musím uvolnit tuto tu střední kolej. Takže až se rozjede ta desítka, tak pojedeme za ní a stoupneme si na její místo. Což se stalo právě teď. Tady teď budu v klidu čekat na odjezd, který budu mít v kolik? V kolik? No přesně tak, 17.22. Ale kafe mi opravdu zlepšilo náladu. To jsem ráda. Bez kafe si nedokážu představit jízdu tramvají. Kdo kafe nepije, tak to nepochopím.
Já mám kaferáde. Bude kafe, musí být. Ale hlavně musí být ten Singlstein, jo? Aby pán potom nezahlásil gol neskonečný a já se tady nerozplýval. Potom sebou budu kroutit, jo? Znáte to, že jo? Budu sebou kroutit jak krutoška. Už druhý kousek. Celkem 4 dneska. Pojedeme na spojovací, tam bude větší klid. Kafičko ještě, nebojte. Vidíte, hele, a 19 už je tam připravená zase na výjezd. Jo? Až přijde čas, tak tam popojedu taky. Je. Je čas natáhnout si aj ty moje čambrle. No jo, no víte, že jo. Pohodička musí být. Natažený nohy tady. A dejte si řekvičku, ale. Dobrý. Ještě dvě pankráce a pak domů nejedu, čověče, mám ještě něco k zařizování. No, jako je pozdě večer, no, to je jedině. Pojedu teďko na pankrác, pak pojedu sem, pak pojedu zase na pankrác, pak zatáhnu. Hlavně, ať tam nejsou žádný problémy zase s nějakýma takovýma durmachama, tyhle. Budu to muset víc kontrolovat a já, když se sjíždí z trasy, jakože tady budu potom sjíždět z trasy na Strašnický, já uvozovně Strašnice, že jo, a to vždycky hlásím a procházím vůz a prostě jako všechny tyhle ty jako slušným způsobem vlifruji v tramvaje, jo, protože potom, když se to tam všechno sejde v těch ústředních vlnách, tak dílnách, tak je to sranný. No, musela bych být zprostá. No a co bude pak dělat? No. Koupil jsem si látku. Ale já jim teď nemůžu ukázat. Protože to je látka na cestovatelský mantl. Ale taková kotrmel. Já bych řekl, že to je nízkopasingový mantl. Já říkám, že to je cestovatelský mantl, protože se mi líbí. A musím zajet do Modřan. Jo. Za Dádou, za mojí švadlenou. Tu znáte taky už z videa. Neznáte ji? No tak já vám dám. Do jedné závěrečné obrazovky vám dám video z Chicaga. Tam ji uvidíte, kdo jste ještě neviděli. A mě šila, hele, ta už mě šije čtvrt století. Jo. Dáda. Tak ji to odvezu. Pak pojedu domů chrápat. Ale ještě předtím, než zachrupnu, tak uděláme super díky. Ale na to si dám panáka. Dneska si dám fakticky panáka, protože chci zakončit den dobrým, lahodným panáčkem. Zítra volno. Zítra mě čekají další aktivity. Neříkejte, že nemáte rádi. Řekličky. Jsou výborný. Špito. Jo, tohle jsem vám chtěl říct ještě. Dokoukal jsem 11-dílný seriál, starý seriál, Chlapci a chlapy, to je z té vojny, jo. Znáte to, že jo? To snad neexistuje člověk, aby tenhle ten seriál neznal. Jo. On se natáčel v letech, když já jsem byla na vojně. Jo. Přesně v těch letech, v té polovině 80. let.
No a jako člověk na to po té době už jo, na to kouká fakticky úsměvně. Jo. Protože hele, my jsme se o tom bavili jako se spolubovníkama, jo, s pardama starýma. A všichni jsme byli zajedno, že tohle to byl propagandistický seriál, který si vlastně armáda, Československá lidová armáda si to vlastně dala jako svůj nějaký propagační snímek. Jo. To byla prostě politická objednávka, aby ukázali mladým lidem, jak to na té vojně chodí, ale trošku zkresleně. Jo. A hlavně, aby se ty mladí lidi nebáli na tu vojnu jít. Jo. A hlavně, aby se nebáli bonzovat. No a to bylo to nejhorší, že jo? Tohle. Jo? No. Hele, něco tam bylo realistický, ale jako hodně věcí ne. Jo. Hodně věcí ne. Hlavně prostě ty mazáci a tohleto, že jako já si to nedokážu představit, že bych prostě nabonzovala mazáka. Ale ne, že bych jako měla strach z toho, že bych dostala třeba jako po hubě, jo, ale za nás to prostě chodilo tak, že prostě oni by nás nepovýšili na starý psy. A byli bychom věční tukani. A to by, toho jsme se báli nejvíc, že nás nepovýšili na starý psy a budeme věční tukani, jo. A zažila jsem pár takových lidí, kteří byli věční tukani a to je tam potom dusili ty zobáci, co přišli, no. Vůbec žádná slenda. Byl by bylo, že jsem se před lety po netu, jo, bavila se svým bývalým militelem a on mě říkal, že jako je rozhořčený z toho, že viděl samozřejmě v televizi, že, a že jsem se taky vyjadřovala k těm šikanům a tohle. A že jsem prostě to měla říct tehda. Jo? Že by mě určitě pomohli. Já jsem mu říkal jako, hele, nepomohli byste nám. Nepomohli byste nám. Protože lampasácká vojna byla do 16 hodin a pak byla mazácká. Jo? A prostě tak to bylo a brali jsme to prostě jako nějaký osud. Jo? A to byly jenom keci. Prostě, no, tak by nás převelili někam, že jo? Ale všichni ostatní, ty kámoši, že jo? By tam měli potom jako vovčí front. No. To nejde vysvětlovat lidem, kteří tohle to prostě jako nezažili. Přesně tak. Já jsem to dala, zvládla a jsem hrdinka. A právě, že on mě říkal, jako, že jsem zababejla ten velitel. Že jsem jako zbaběle se zachovala, že jsem to prostě jako nepráskla ty mazáky. Já jsem mu navrhovala, že se sejdeme a že si o tom můžeme popovídat. Už se mi bohužel nevozval. Škoda, no. Škoda. A přitom to byl jako dobrý velitel. To jsem měla ráda, no. To mě mrzí teda. A musím popojet. Sejdeme se doma u skleničky. U skleničky. A podíváme se na ty super díky. No. A jenom mi držte palce, jak to všechno dopředu spadne. Krátká šikta, tyhle. Nechci mít prostě žádný nějaký tady. Takovýhle. Individua. Tak. Je. Pobojdem trošku. Ano. Hele, dopadlo to skvěle. Žádný problém nebyl dneska. Ne. Dneska bez problému. Díky, díky. Za Švadlenou jsem dojela. Předala jsem látku. Byla ráda, že ji úkoluju. Jo. S Modřan jsem tady byla za půl hodinky. No, pohoda. Prázdný silnice. Jako já tyhle ty věci všechny zařizuju v noci. Jo. Protože když teda jako jedu autem po Praze, tak v noci. To vůbec jako nemá
význam nějaké jezdit jako ve dne. Jezdím masnou tyčí, MADčkem. Končí doba a můžu se začít připravovat na zítřejší volno, protože mám zítra volno. Mám zítra volno. Teda, budu lítat po úřadek, protože si půjdu pro občanku, pro řidičák. Jo, mám, už mě přišlo do datovky, že si to mám vyzvednout, takže zítra je úřední den, protože je pondělí, že jo. No. Tak to využiju. No. A pijeme Scotland Yard. Dobrej pane Kváren. Dobrej pane Kváren. No, tak přátelé, tak půjdeme na ty super díky. Co vy na to, že jo? No jo. Ale už tady na jeden koukám. 200 korun. 200 korun mi poslal Jéha, teda respektive Aneta a Jirka. Jo, píšou tady, ahoj Jirko, tady Anet a Jirka. Tady máš příspěvek na sváču, dobrou chuť. A děkujeme za videa, moc nás bavíš. Ty jo, no tak to jo. Anetko a Jiříko, děkuju moc krát za 200 korun. Ještě 6 let tam nenapsali, ale nejes prosím tě živočišnou stravou. To taky nějaký tyhle ty vegani, že? To mě pořád jako takhle jako připomínají. Jo? Jako, no, to ti nesluší a nejes tu živočišnou stravou. No? Já vím, že to já právě jíst budu. Takže nevím, jestli si za to přímo koupím svačinu za 200 korun, jo? Ale já si tyhle ty penízky šporuju. Já si dávám extra, až přijde den D, tak je vyberu. Jo, hele, a to, že vás bavím, tak to mě velice těší. Protože já si kolikrát říkám, jako, když já vlastně vůbec nejsem zábavná. Co? Že jo? A jak já to, že já, takovej nudnej člověk, jak třeba někdo jako o mě prohlašuje, jak já můžu bavit prostě lidi. Co? Že jo? Ale vy jste z opačného názoru přece, že jo? Hlavně, když si dáme dobrýho pane Kváren. Hele, tak Ane, Jiříku, 200 korun, díky moc. Na zdraví. No a máme tady další. Počkej, ale teď si dám ještě další tady. Abych netrpěla při čtení donatů hlady. Koukejme se, mám tady další donatík od páru, teda respektive posílá mi ho Jiří Suchánek, ale podepsaný jsou Jiří a Kája. Aha, a je to zatláču, no tak to mám radost, zatláču. Díky za tvou tvorbu, je zcela jedinečná a neskutečně uvolněná. Jsi prostě svá a my jde takovou milujeme. Přikládáme něco málo na tláču, Jiří a Kája. Kájo a Jiříku. Díky za 49 korun. Potěšilo. A co se týče týmí tvorby, že je jedinečná a neskutečně uvolněná, tak já nevím, čím by to jako bylo. Možná, že je to tím, co se vám líbí na tom, že já třeba, hele, třeba ostatní youtubeři to mají všechno takový jako škrobený a snaží se mluvit spisovně, jo, a teď jako prostě chtějí vám jako předat, jako prostě, jako, že oni jsou prostě jako ta inteligence, nový skotrmel, že jo, no to je samo o sobě, jo. A já to říkám všechno tak, že vůbec nepoužívám žádnou syntax, slovosled, tvrdý i, měkký i, je to jedno, kromě teda Jarka Broky, to nepleťte, prosím vás, pěkně, pište, když píšete Jarka Broky, tak pište vždycky s měkkým i, ale že to je prostě takový lidový ode mě, tak to je to, co se vám líbí, no. A takhle já mluvím normálně, že jo, no. Co se znamená, hraju nějakou studiozo, přeci, ne, že jo, takhle. A jo, a Jiříku, na zdraví.
Dík za 49. A do třetice tady mám Tonyho. Hele, koukám Tony, čověče, krom toho, že poslal kilo, podívám se, jak dlouho mě sleduje, jak dlouho mě sleduje. Počkej. 5 let? Tony mě sleduje 5 let? No tak to je vlastně pomalu od začátku. Ha, ty jo. Ahoj Jarko, posílám kilečko na svačenku, aby jsi byla dobře najezený a ve zdraví vše zvládla. Měj se moc fajn, zdravý, věrný škodovák Anton ze Zlínska. Páni. Toníku, 5letý sledování youtuberky Jarky Broky, to už máš asi patrně diagnózu. To teda jako, to je docela jako moc, to je dlouho, tyjo, to je dlouho 5 let. Tyjo, a myslím to, že před 5 lety, v jaký já jsem byl asi fázi tvorby a teď prostě po 5 letech, že jo, další, protože teda YouTube kanál Jarka Broky je od roku 2016, to znamená, že 4 a 3, 7 let toto letí, teda to je šílený, jak to letí, jo. No a je to tak, že prostě jako jak ten čas plyne, tak plynuji já, že jo, spíš víceméně stárnu. A právě, že furt dělám takovýhle nějaký kokotiny tady do těch videí, tak tím zase tak moc nestárnu, no. I když, hele, když se podíváte, jak jsem vypadal třeba před těmi 7 lety, že jo, tak jako je to znát, jo. To je jasný, že je to znát jako na tom člověku, že stárne. Ale těma různýma vylomeninama a těma kulišmandama a takovýma srandama různýma, tak prostě se ten člověk drží nějakým způsobem prostě furt tu dobrou náladu a nechci říkat kondici přímo, jo, abych měla i taky začít plavat zase, že jo, jsem teď na to flákala teda šíleným způsobem, protože byla docela unavená z té práce, jo, přes Vánoce, že jo, no, Vánoce, to, ale dáda mě říkala, kolik jsem se přibrala přes Vánoce, dáda, švadlina, jo, no, já jí říkám jako, ale no, jo, něco přeskazí, jo. No, teď taky dádu znám čtvrtstoletí. No hele, když mluvím o dádě, tak hele, Toníku, děkuji moc krát za kilínko, potěšilo, díky moc za tyhle ty podpory a vás všech do nejstistů a vás všech, kdo mě sledujete, to je úplně skvělý. A teď se ještě vrátím k tomu, o čem jsme si vlastně dneska vyprávěli. Teda ne o tom, co ráno, jo, prostě na to už zapomeňte, tyhle, prostě to byl extrém, to byl vyloženě extrém. Vidíte, hele, jak to ze mě vyšumělo, že mám chuť i na salámky. Já věřím tomu, že zítra mě čeká příjemný volno, i když to je jako na tom úřadě, no, ne, no, u těch řidičácích, to, tam je fronta. No. A nic, to zvládnu. Mně taky nic jiného nezbyde, že jo. Jo, a teď se ještě přesuneme takhle sem a podíváme se na ty závěreční obrazovky. Tady nahoře se podíváte, jak jsem vám vyprávěla o té vojně. Kdo neviděl ten vlog z Kroměříže, no, jsem jako hovořila o vojně, tak ten bude tady. Tady nahoře a tady dolů vám dám, je to v prostředku toho videa, abyste taky viděli, kdo, jakou mám švadlenku. A vlastně se na to podívejte celý, protože to je z Ameriky, to je z Chicago. Mějte se fajn a čau Jarka Broky. Ahoj.